Partnerem tohoto podcastu je MC Triton, váš partner pro řízení a investování do firem. Dobrý den, vítejte u dalšího vydání podcastu Houseboat Petra Horkého. Dnes se budeme bavit o tom, že debaty o oteplování, amazonských pralesích a dalších změnách světa nejsou zas tak jednoduché. Dovedete si představit, že by místo amazonských pralesů byla v minulosti savana? Že bychom kvůli oteplování měli prudké ochlazení Evropy? Na podobné zdánlivé protiklady mi odpovídal ředitel Ústavu pro teoretická studia při Akademii věd a Karlově univerzitě Petr Pokorný. Pokud chcete toto video bez reklam a v plné délce, pojďte na www.herohero.co/Petr Horký. Získáte vše bez reklam, jak jsem slíbil, nejen dnes, ale i do minulosti. A k tomu řadu bonusových materiálů, včetně možností účastnit se natáčení, klást mým hostům otázky a dalších dárků navíc. Mějte se krásně. Ahoj, váš Petr Horký. Nevím, jaký máte vztah k tlustým knihám. Tahle ta je hodně tlustá, jmenuje se Antropocén. A já ji čtu tak, že se do ní vždycky jako vydám, čtu a pak se z ní zase vrátím. A takhle postupně jako zvětšují ostrovy, které jsem již nějakým způsobem zmapoval. A už se mi tam některé věci, mám jako subjektivní pocit, začínají propojovat. Ale o to jsem radši, že je tady muž, který tuhle tu knihu dával dohromady, a to je Petr Pokorný. Já tě zdravím, Petře. Zdravím, Petře. Ty jsi ředitelem Centra teoretických studií při Karlově univerzitě a Akademii věd. Říkám správně název, nebo Centrum pro teoretická studia? Centrum pro teoretická studia, tak se to oficiálně jmenuje, ale v zásadě jde tam opravdu o tu teorii. To je pro nás hrozně důležité a neznamená to, že bychom se nevěnovali třeba praktickému výzkumu, což ostatně ten antropocen je vysoce praktická záležitost, ale dobrá teorie se vždycky při jako i vlastně praktickými terénním výzkumu hodí. Bez ní to vlastně nejde. Proč ten důraz na tu teorii? Ještě to, prosím tě, trošku rozvej. No, teorie je v podstatě rámec, se kterým k něčemu přistupujeme. Jo? V hlavě vždycky máme nějakou představu, nějaký model světa, s kterým vlastně k tomu světu přicházíme. Jako důraz na teorii znamená kultivace tady tohohle modelu. Zkrátka, jako být si vědom toho předpokladů, které třeba v té hlavě mám, těch teoretických předpokladů, to znamená jejich být si vědom i vlastně určitých limitů poznání, takže proto si myslím, že je to fakt důležitý. A navíc my jsme mezioborový pracoviště a ta teorie nás vlastně spojuje napříč těmi obory. Být si vědom, super, to si vytahuju. A multioborovost, to je vlastně trend posledních let, který se ale nevždy daří naplňovat. Takže toto, jestli se vám daří spojovat ty obory a propojovat informace, tak jako tady třeba, protože tady je i kapitola o umělé inteligenci, i kapitola jako archeologická, vyloženě bych řekl, tak pak k tomu gratuluji. Ta kniha se jmenuje Antropocén. To znamená, z názvu odvozeno, mělo by to hovořit o epoše ve vývoji planetě Země, kterou zásadním způsobem ovlivňuje člověk. Přesně tak. V zásadě ten antropocén, jako úvahy o něčem takovým jsou velmi staré samozřejmě, ale v roce 2000, což možná nebude náhoda, že je to na přelomu milénia, dva badatelé, Paul Crutzen a jeho kolega, to byl takový geochemik, a kolega biolog Eugen Sturmer, vlastně přišli s tímhle termínem antropocén, kterým chtěli naznačit, ale byl to malý článeček, taková krátká úvaha, teoretická, teoretická, ale nesmírně významná. Ta založila v podstatě celý obor o tom antropocénu a hlavně ten pojem, který se obrovsky uchytil. Je to v zásadě uvědomění si, že člověk na téhle planetě už má tak významnou roli vzhledem k počtu jedinců, vlastně k velikosti lidstva, možnostem, které otevřeli především fosilní paliva, řekněme koncem 18. století už to začalo, tak ten vliv je tak obrovský, že je srovnatelný s vlivem těch běžných přírodních procesů typu, já nevím, například jedna z takových jako základních vlastně, neřekl bych, že to měli dobře kvantifikovaný, ale jedna z těch základních vstupních hlášek je ta, že člověk vlastně přemísťuje z
zhruba tolik hmoty, co všechny přírodní procesy dohromady. To znamená, to, co teče řekami, co eroduje z kopců a ten materiál pak nesou řeky, tak vlastně se stejnými objemy vlastně člověk zachází pomocí strojů díky těm fosilním palivům například. Takže tenhle vhled byl v podstatě základní a od té doby se kolem toho rozvinula velká prostě debata, velký diskurs. Jsem rád už za to, co jste řekl, protože já jsem měl nachystanou další otázku. Chtěl jsem se ptát, jestli to není vlastně nabubřelé tvrdit, jakože člověk má tenhle vliv, ale už to srovnání třeba s objemy té hmoty, kterou člověk přemístuje, najednou ukazuje, že bez ohledu na to, jak moc budeme svět centralizovat kolem člověka, tak prostě ten vliv na ten svět je tak velký, že ho nelze pominout prostě. Nebo... Ale trefil jsi to přesně. Já jsem skutečně i sám měl vlastně léta s tím antropocénem potíž. Mě to od začátku, když ta debata začala těsně po tom roku 2000, mě to skutečně přišlo příliš. Prostě nabubřelé, přehnané. Tak se mi to zdálo. Ale čím víc jsem o tom přemýšlel, uvažovala s kolegou Davidem Štorchem například, který je vlastně spolu editorem. Jo? My jsme to dělali, vlastně zorganizovali spolu tady tuhle knihu, hlavně v rámci teda našeho centra, ale přibrali jsme si i kolegy zvenčí, když jako v menší míře, tak jsme jako vlastně o tom diskutovali a docházelo nám, že na tom vlastně je víc, než se nám zdálo. A pak jsme si uvědomili jednu věc, ono totiž nabubřelost. To je prostě konstatování jako faktů, které jsou doložitelné nějakými měřeními, nějakým výzkumem, ale to, že svět tak moc ovlivňujeme, v žádném případě neznamená, že ho máme v rukou, že ho ovládáme. Jo, v žádném případě. Jo, vlastně my sami sobě jsme prostředím, my lidé, my lidstvo, jsme vlastně sami sobě prostředím na této planetě. To prostředí i sami sobě zásadním způsobem ovlivňujeme, ale neovládáme to. Jo, nemáme to v rukou. Jo. V zásadě je to divočina v nás, divokost v nás, neovladatelnost, nebezpečí, který vlastně i v té situaci číhá. Mnohá nebezpečí, nejen jedno. A tohle je moc důležitý, co si tady vlastně pojmenoval, že náš vliv na tu planetu je neoddiskutovatelný, ale to vůbec neznamená, že ho kontrolujeme, ovládáme, nebo že bychom tu planetu, jak jste řekl, měli v rukou. Dokonce ve vzduchu pak visí takové otázky, jestli náhodou my sami nejsme sami sobě největším nebezpečím. A druhá věc, taková ta častá záměna, kolaps planety bývá spojován s kolapsem podmínek pro život člověka, ale to jsou dvě úplně odlišné věci. Ta planeta může být úplně v pohodě, i když tady už člověk vůbec nebude prostě. Ano, to je přesně tak, to je jako v tom vtipu, že jak se potkají dvě planety, jedna říká, tak jak se ti daří, já nic moc. A ta druhá říká, co pak, co se děje, ale chytla jsem člověka. A ono to časem přejde. Jo, tak jako v zásadě ano, to je samozřejmě ten, jako řekněme, při pohledu godlike position, při pohledu, že jo, odkud jsi z kosmu, je to samozřejmě jako prkotina, jo. Ale samozřejmě my jsme lidé. A pro nás to důležité. Je to všechno. Pro nás už jako nad to vlastně jako téměř nic neexistuje. Ale Bavili jsme se o tom, nakolik člověk má tu planetu v rukou, ale nakolik na ní působí tím, že vykazuje... To bylo ono. Já jsem se právě teďka... To je důležitý, protože ten antropocenní pohled zároveň do velké míry ruší takovou tu tradiční dichotomii mezi přírodou a člověkem, přírodou a kulturou, prostředím a tou kulturou třeba. Jo, v tom vlastně antropocénní myšlení najednou se ukazuje a už to nejde prostě obejít a v té antropocénní situaci, jak je to strašně prorostlé, navzájem provázané, vlastně to nejde odejít, nedává to vůbec smysl oddělovat. A zvlášť pohled do dějin toho vztahu najednou nám ukazuje v zásadě velmi složitou síť vztahu, složitou koevoluci, která se prostě vyvíjí v čase. My jsme někam došli, to není, doufejme, aspoň konec toho vztahu, jo?
jo, ten bude nějakým způsobem pokračovat, ale má velmi hluboké kořeny. Ale co, co se nám zdá nové, tady prostě nějakým způsobem minulosti buď to bylo, anebo tam aspoň vidíme nějaké zárodky. Čili my můžeme i tu minulost periodizovat na vlastně a psát dějiny, společné dějiny člověka a této planety, nebo člověka a přírody. Ale zase, my prostě máme v hlavě tyhle kategorické pojmy člověk, příroda, zdá se nám to oddělené, ale vidíme, že vlastně se to oddělit nedá. A tohle už je parádní, tohle se mi hrozně líbí. Ty jsi paleoekolog, takže na hromadu jevů, které máme často tendenci lokalizovat do posledních stalet, ty pohlížíš z mnohem delších časových řad. A máš takový jako rozbušný stanoviska, opřený ale o data, který jako velmi zajímavě přispívají do té jako debaty obecné, do toho jako obecného diskurzu. A jenom jako mně přijde, buď, že se toho někteří trochu bojí, tak nejsi prostě furt na titulních stránkách novin, anebo se sám radši drží stranou. To nedokážu posoudit. Ale mně přijde úplně parádní třeba tvůj pohled na globální oteplování. Jako, že ta změna tu jako je, a když se člověk koukne z dlouhých časových řad, tak je najednou těžko definovat, kde se vzala, jak se bude vyvíjet a podobně. Jak bys to tak nějak zkráceně pojmenoval? Půjdeš do toho tématu, i když je takhle třaskavé? Moc do něj nepůjdu. Poslední dobu, máš pravdu, jako spíš se držím zpátky, ne protože bych nějak měl obavu z něčeho, ale uvědomuji si, jak je to velmi složité a jak málo o tom víme. To je něco, co mě vlastně mnozí vyčítají, protože říká, no ty o to málo víš, ale my víme dost. Často je tenhle postoj opravdu takový. Jo. Já nejsem klimatolog, já jsem skutečně paleoekolog, maximálně paleoklimatolog, to znamená v tom svém jaksi uvažování o minulosti, to není žádná hluboká geologická minulost. Já vlastně zkoumám tu geologickou současnost, to znamená de facto náš současný interglaciál, kterému se říká holocén, a to, co mu těsně předcházelo, řekněme od konce poslední ledové doby do dneška, to už je náš svět, tam vlastně vidíme kořeny všech jevů. No a nejsem klimatolog, ale vidím, jako nedá se prostě obejít studium i vlastně klimatických změn minulosti. A tam prostě vidím a nemůžu si pomoct, že něčemu rozumíme, ale je tady toho pořád víc, čemu nerozumíme. Jednak i ve faktickém vlastně kolísání toho klimatu nedokážeme, jsou tam mnohé fluktuace, někdy se to tváří periodicky, jindy se to tváří velmi neperiodicky, v podstatě jako nějaké série náhod, různých setkání, různých okolností, které to ovlivnily. Něčemu rozumíme. Třeba Milankovičovi cykly nám už 100 let popisují velmi, velmi jako přesně ten velký cyklus, ale to jsou stovky a desítky tisíc let. Ale na jemnějších škálách tomu často spíš nerozumíme, protože tam jsou mnohé zpětné vazby a nakonec i člověk a cokoliv, co je v přírodě, včetně člověka, na to má vliv. Ta planeta je oživená a jako celku vlastně té živé planetě to, co třeba s tím klimatem dělá život, to opravdu jako mnohokrát nevíme. Takže třeba chyba, čistá statistická chyba měření něčeho se bohatě rozpustí ve statistické chybě měření něčeho jiného. My třeba nerozumíme oceánům pořádně. Pořádně nerozumíme, co se v nich děje z hlediska metabolismu. A ten metabolismus, to je život v tom oceánu. Ten je obrovský, to je obrovský objem života. To všechno dýchá, asimiluje, že nějakým způsobem přeměňuje ty látky a energie a my to tak zoufale neumíme měřit, že vlastně cokoliv se děje na souši, tak se nám v té statistické chybě prostě ztratí. Jo? Takže vlastně proto já vždycky zdůrazňuji, nebuďme spupní, my opravdu světu jako v celku nerozumíme. My mnohé prostě musíme si to přiznat a to ovšem neznamená nějaký popíračství třeba těch klimatických změn. Samozřejmě klima se posledních minimálně 100 let poměrně prudce otepluje, to oteplování je prudké, jak máme ta data paleoklimatologická, tak vidíme, že patří mezi nejprudší v našem interglaciálu a je nepochybné, že na to má vliv člověk, například skrz uvolňování CO2 z fosilního zásobníku, ale kvantifikovat přesně umíme ten skleníkový jev například.
Umíme přesně kvantifikovat, kolik člověk uvolnil skleníkového plynu. Ale co se děje pak, jaký jako další osud v tom celku planety, je skutečně nesmírně obtížné a z hlediska současné vědy vlastně nereálné kvantifikovat s dostatečnou přesností. Takže nevíme. Musíme mluvit v pojmech pravděpodobností, různých scénářů, které jsou velmi, mohou být odlišné. A jako nějaká futurologie tady a nějaké predikce do budoucnosti, to mně připadá, že vlastně už jako není pořádně věda. Byť se na to používají nesmírně složité třeba modely, to ale je to pořád jenom model a toho si musíme být vědomi, jak se to parametrizuje, jo, prostě za situace, kdy máme spoustu neznámých parametrů, které tam ani nezahrnem, tak opravdu je to, řekněme, nástroj určitých jako ilustrativních odhadů a o moc víc asi ne. Mm-hmm. Takže klimatická změna tu je, skutečně se otepluje a skutečně rychleji, než by se našlo jako v těch dlouhých časových řadách, ale tohle oteplení už tady bylo. Podobné, nebo na podobnou výši v těch dlouhých časových řadách. V těch velmi mnohosti. Dlouhých bylo i prudší, bylo i odehrávalo se v mnohem větších amplitudách, ale to se bavíme, řekněme, o těch orbitálních Milankovičových vlivech, to, jak se mění oběžná dráha Země, to jsou přeci jen jiné škály, jak z hlediska velikostí oteplování, tak z hlediska času, to jsou ty dlouhé řady, ale v takto jemných škálách, to znamená staletých, desetiletých, což se týká současné klimatické změny, tak vidíme v holocénu podobné epizody oteplování a ta současná je zatím žádným způsobem vlastně nepřekračuje. Nevybočuje z toho standardu holocénu. Ale dostává už se na horní hranici a pokud bude pokračovat stejným tempem a dokonce akcelerovat, tak jak vidíme, že se v tuto chvíli vlastně děje, tak skutečně může nad tu přirozenou variabilitu klimatu jako se dostat a pak v zásadě máme problém. A problém není to, že se otepluje samo o sobě, ale problém je rychlost té změny. Kdyby se ochlazovalo stejnou rychlostí, je to stejný problém. Možná i větší, protože jaksi život na této planetě závislí na té energii tepelné, taky mimo jiné, a když se ochlazuje, tak je to spíš horší, než když se otepluje. To vidíme v dějinách velmi často. Vyspělé civilizace křehké, které se dostaly z nějakého důvodu na hranu vlastně své existence, tak většinou je položily epizody prudkého ochlazení, nikoliv oteplení. To většinou je oteplení pomohlo ještě nějakou dobu třeba udržet v chodu. Je to ale teda tím pádem opět o tom, že tam je ta dělící linie jednak, co to dělá s planetou, ale pro nás to rozhodující je, zda a jak se na to my jako lidstvo dokážeme adaptovat. Ano, ta adaptace, to si myslím, že je důležitý. Lidstvo se vždycky na tyhle situace adaptovalo. Je iluze si myslet, že náš svět bude stabilní, že se nebude měnit. To je představa, to bychom rádi. To je prostě taková jako lidská slabina. Touha potom mám to v rukách. Ano, je to ano, dobrý, ano. Mám to v rukách, nebojte se. No. Všecko mám. A antropocen je o tom, že to nemáme v rukou právě. Mm-hmm. Že to nemáme v rukou, všechno se mění a jediná jistota je změna. A ta adaptace je velmi důležitá, ta schopnost adaptace. A adaptace se musí udělat chytře. Pokud se neudělá chytře, dobře, tak taky může být kontraproduktivní. Jo, to si umíme představit hypoteticky v mnoha rovinách. Pojďme, říkal, že o těch oceánech toho moc nevíme, ale je jeden fenomén, který se řeší hodně, obzvlášť ve vztahu k Evropě a k podnebí v Evropě, a to je Golský proud. Tam se řeší, že se otepluje, že se ochlazuje, že se mění jeho směr, že se úplně změní roční období v Evropě. Máš na to nějaké informace, data? Data by byla. Právě z té paleoklimatologie se ukazuje, že vlastně oceánské proudění obecně, nejen Golfský proud, má obrovský vliv na vývoj klimatu na kontinentech a nakonec na celé planetě. Platí to hlavně pro severní polokouli, protože tam je ten poměr oceánu a souše tak jako namíchán dost jako citlivě.
A že ty oceány fungují jako takový zpětnovazebný systém a dochází tam k těm slavným, jak se o nich teď hodně mluví, k těm jako tipping points, k těm bodům zlomu nebo bodům zvratu. To znamená, ten oceán vlastně funguje jako takový regulátor. A právě je to takové ústřední topení planety, řekněme, které rozvádí to teplo po hlavně po severní polokouli. Komunikace mezi oběmi polokoulemi je velmi jako obtížná a v podstatě moc nefunguje, takže v rámci té polokoule, ale prostě jakmile dojde k nějakému tomu bodu zvratu a třeba se zastaví rychlost proudění, to jest přísun buď to teplých nebo na druhou stranu studených vod někam na kraje kontinentu, tak opravdu může dojít vlastně ke zvrtnutí celého systému a tak to třeba stoupí ta severní polokoule do režimu ledové doby. Proto máme skutečně dobrá data z mnoha z hlubokomořských vrtů, z různých kontinentálních záznamů. Máme to provázané, takže skutečně víme, že to takhle na velkých škálách funguje. Problém je, že my nedokážeme říct, kdy k tomu dojde. To jsou zase velmi složité věci, kterým nerozumíme, ale poslední dobou je alarmující, že skutečná reálná měření na takových bojích umístěných v oceánu Atlantickém ukazují prudké snižování aktivity golfského proudu. Jakože zpomaluje. Zpomaluje. Aha. A to významně. Tam teče obrovské množství vody tím golfským proudem a to množství je nesrovnatelné třeba s tím, co teče všemi světovými řekami. Uh-huh. To jsou mnohem ještě větší objemy. Uh-huh. A ta voda golfského proudu je teplá a otepluje celou vlastně Evropu a jeho vliv zasahuje až hluboko do Asie. A Eurázie je velký kontinent a jakmile by tenhle vliv přestal, tak se může stát, že někde na severu Eurázie začnou vlastně růst ledovce. To znamená, že sníh ani na vrcholu léta neroztaje, je bílý, je to v zásadě odráží zrcadlo, sluneční záření. Odráží sluneční záření a to je pozitivní zpětná vazba, která startuje růst ledovců. A čím víc ledovců, tím víc odrazu a tím větší ledovec. A startuje to právě změna mořského proudění. A teď pozorujeme snížení jeho aktivity zhruba o třetinu za posledních 10 let. To je letošní článek. Jo? Mm-hmm. Letos vyšel, myslím, v časopise Science, to je strašně moc. Vyšel článek, který ukazuje z přímých měření na těch bojích, tam jsou vrtulky a měří se rychlost proudění, že za 10 let to kleslo zhruba o třetinu množství vody takto transportované. A to je alarmující. V tom článku on je trochu až nejen alarmující, ale alarmistický. Oni tam v něm tvrdí doslova, že ne do roku 2050, ale ještě pravděpodobně dřív, mluví tam nějak o roku 2027, by mohlo dojít k zastavení golfského proudu a k nastartování nové doby ledové. A paradoxně, důvodem toho nastartování doby ledové, tak jak je tam hypoteticky předpovězeno, je to oteplování. O kterou ty se držíš zpátky, jakože? Ale že by to startovalo to oteplování. Oteplení, že vlastně startuje pokles aktivity golfského proudu, to startuje růst ledovců a růst ledovců startuje dobu ledovou. Je to velmi jako fantastní představa. Popravdě řečeno, já si to nemyslím úplně, jo, já myslím, že se tady přeceňuje trochu jako nějaký mentální model nad jako zdravým rozumem, ale jako v té dávné minulosti čtvrtohorní skutečně vidíme, že takto to funguje. Akorát, že většinou to nefunguje takhle zprudka. Začátky do ledových jsou velmi plíživé, velmi pomalé, vlastně až ty konce jsou opravdu drsné, chladné a pak se to prudce zlomí do těch interglaciálů, což se stalo naposled před 12 tisíci lety, kdy končila opravdu nesmírně prudce doba ledová. Tam to oteplení bylo o několik stupňů Celsia roční průměrné teploty, třeba tady ve střední Evropě, to dělalo za 100 let třeba 4 stupně Celsia. Mm-hmm. To je mnohem víc než dnes. A hladina oceánu, která byla o nějakých 120 metrů níž, prudce stoupala za těch 100 let o několik desítek metrů. To jsou nepředstavitelně prudké změny na konci té doby ledové před 12 000 lety. Ale to jsou až jako pozdní vlastně fáze
do pledových, ty začátky jsou, bývají většinou rozpačité a já si spíš myslím, že ten náš příspěvek současnému oteplování globálnímu spíš pomáhá zadržovat příchod té ledové doby, který bude o to asi váhavější a pomalejší, i když kdo ví, to je. Tak to je nesmírně zajímavý. Oteplování běží na těch úrovních, já nevím, v tyrolských Alpách jsem se bavil s vinaři, kteří mi říkali, jak pěstují u šarévu o stovky výškových metrů výš. A to prostě, kdyby nebylo tepleji, tak se jim to tam neurodí. Kamarádka chytila letos na jižní Moravě horečku dengue. To je jako úplně tady, když mi to psala, říkala, tebe to potěší, říkalo, že bych ti to přál, to mě jako netěší, ale ta informace je neuvěřitelná úplně. Za chvíli to bude malárie. No, jako fakt, to si říkám, to jsou jevy, které prostě můžeme si myslet, co a kdo to způsobuje, diskutujme, ale prostě objektivně k tomu dochází rozpouštění ledovců v Evropě, že tu do 40 let ledovce možná vůbec nebudou v Evropě. To jsou věci taky opřená o data, takže jako ano, otepluje se to a vedle té debaty, kdo co za to může, je teda opravdu ten obrovský imperativ, tak se na to nějak připravujme, tak se nějak jako měníme, adaptujme a do toho teďka jako vstupuje, jestli tím oteplováním si nespůsobíme najednou dobu ledovou, která nastoupí velmi rychle a bude tu zima, no tak to je jako, je, rozhodně žijeme ve vzrušující době. No, ano. A bylo by to mnohem horší, kdyby přišla ta ledová doba, ještě než to současné oteplování. Ano, po nějakou dobu jako ty polárnické dovednosti by se docela hodily a bylo to prýma. Ty bys měl výhodu. Ani mě by to asi nebavilo, kdyby to bylo pořád, jakože to aspoň střídání dalších období je prýma. Další téma, o kterém vždycky se tě na to ptám a vždycky mě zajímá, co o tom víš nového. Ty jsi mi kdysi 3 roky zpátky, 4 roky zpátky, říkal příběh amazonských pralesů a jihoamerických pralesů, že tuším Nature snad, jako takhle prestižní médium, že tam publikovali článek o tom, že to zase nejsou úplně nezbytně jako jediné plíce planety, které tady musí být a které nezbytně dýchají pro nás všechny. Jo, to byl skutečně Nature a takový pionýrský článek, ale od té doby už je kolem toho zase celá věda obrovská. Mm-hmm. Tehdy se to téma vlastně spopularizovalo a otevřelo a teď ty literatury jsou stohy a už máme jistotu, že už se podařilo třeba v jižní amazonské pánvi, jo, řekněme na hranicích mezi Peru a Bolívii, tak se podařilo najít velmi stará domestikační centra, která už tam se domestikovala rýže, rýže v Ázii samozřejmě, kukuřice, tak to nebylo v Andách, bylo to pod Andami v té vlastně amazonské pánvi a je to stářím srovnatelné právě s domestikací rýže při velkých řekách v Číně nebo domestikací pšenice v tom úrodném půlměsíci na předním východě. Kolem 10 000, 11 000 let, takže velmi staré. A na téhle kukuřici a na dalších plodinách tam vyrostla vlastně v Amazonii celá civilizace, která měla nějaké své nepsané dějiny a která byla na vrcholu vlastně v době těsně po kolumbovské, když Pizarro a další vlastně jako prováděli tu konkistu v Andách, tak nevěděli nic vlastně o dění v Amazonii, to byly nepřístupné bažinaté nížiny, ale postupně tam vlastně ty konkistadoři připlouvali a zavlekli tam evropské choroby a tu civilizaci vlastně, aniž by chtěli v tomto případě, tak v zásadě do základu úplně vyvrátili a zničili. A ona zanikla a aniž to kdokoliv vlastně z těch negramotných konkistadorů, který tam teda navíc většinou zahynuli, že oni se nevrátili zpátky, aby podali zprávu, tak v podstatě oni ji tam zachytili, ale zpráva jaksi do Evropy nedošla a nikdo o tom vlastně nevěděl až téměř jako do dneška. A dnes archeologové s obrovským překvapením pod příkrovem toho pralesa objevují zanikla de facto až jako města nebo takové velké ohrazené vesnice, zavlažovací kanály, obrovské vrstvy umělých v podstatě teras, uměle hnojených, vlastně tam byly donášeny půdy, zúrodňovány rafinovaným způsobem, tomu se říká teda preta portugalsky, a na tom byly rozsáhlé sady a políčka, kde se hospodařilo tím žárovým způsobem, protože amazonské půdy jsou obecně
neúrodné. A o tom se vůbec nevědělo. Jo, celé kultovní areály, chrámy, jo, opravdu na obrovském území, vlastně v pásech podél všech řek, podél Amazonky a všech jejich přítoků i Orinoka na severu. No a to je jako záležitost posledních několika let, tohle s překvapením objevujeme, a biologové si vzpomněli vlastně na záhadu amazonskou, že vlastně v Amazonii převládá několik druhů stromů, z nichž všechny vlastně mají jedlé pro plody, pro člověka jedlé. Dřív se to přikládalo opicím, že v zásadě ty opice si je nějakým způsobem tam vypěstovaly ty, že jsou to opičí sady přirozené. No ale ono se ukázalo, že Amazonie je vlastně spustlý sad, spustlá kulturní krajina, zarostlá pralesem. A to je, jako, to je úplně jako revoluční věc. Já si pamatuju, že v Ekvádoru stařešina kmene Vaorany mi vyprávěl, že jeho dědové lovili v savaně. A říkal mi to uprostřed fakt jako neprostupné nebo obtížně prostupné džungle. Ten si říkal tak jako jo, děda něco povídá. A on asi měl pravdu. To jsou úžasné věci. Vím, že česká výprava podporovaná fondem Neuron teď jako v Guatemale objevila majské město. Tohle zasahování do těch opravdu biologických podstat, v podstatě problém vod, které pijeme, kterými zavlažujeme a tak dál, tak je obrovský. Unifikace krajiny, exploatace té krajiny, protože prostě takovej počet lidí už bude jako velmi nebo může velmi akcelerovat snižování biodiverzity, zjednodušování toho prostředí tady. Díky za poslech, toto je na otevřených platformách pro dnešek vše. Pokud chcete video bez reklam a v plné délce, pojďte na www.herohero.co/Petr Horký. Tam získáte přístup ke všem i dřívějším videím a k tomu řadu bonusových materiálů, včetně možnosti účastnit se natáčení, klát mým hostům otázky a dalších dárků navíc. Mějte se krásně. Ahoj, váš Petr Horký. Partnerem tohoto podcastu je MC Triton, váš partner pro řízení a investování do firem.